Takže ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co si Adela tentokrát nového nakoupila. Takže ahojte lidi, proč mám bundu? Protože jsme byli nakoupit, byli jsme ve městě a já jsem si koupila nějak... Adelo, to je úplně fajn vysvětlený, proč máš bundu, ale jako já třeba nechápu, proč si tu bundu teda nesundáš a potom si to třeba nenatočíš. Dobré, přijdeš z obchodu domů, prostě si vyslečeš bundu a dáš si ji na věšek jako normální člověk a přece s ní nebudeš natáčet, ne? Tak by to udělal normální člověk. Jaké věci, protože já tady furt nosím svoje drahé boty. Prý drahé boty, Adelo, ty nevíš, co jsou ani drahé boty. Tyhle boty bych se vsadila, že staly maximálně 500, možná ani to ne. Jako, nevím, máš asi úplný pojem jiný o drahých botech. A nechtěla jsem nosit tady drahé boty, tak jsem si koupila bačkůrky v dětským. 36, 35, neměl takovýhle krásný pantofle, abych tady nosila, tak si je rovnou vyzkouším. Jinak už to... Tak říkám, jestli náhodou ty pantofle nebudou dražší než ty bílé boty. Jako ty bílé boty mohly fakt stát maximálně 500. Možná fakt ani tohle ne. U Vietnamců takové boty stojí 150 korun u nás. Jako ve městě. Co vím, takové boty už jsem tam několikrát viděla. A pochybuju, že Adela je má nějaké značkové. O tom fakt těžce pochybuju. Jako, nevím, Adelo. Tady nemám, ale pejsek můj dostal tyčinku takovou psí, takže pecka. Tady jedna z těch tašek, jo tady, tak to je můj koš, to je můj koš a my si teďka, jestli mi to půjde, tady rozděláme ty pantofle, rozděláme a je to od nějaký značky Belgame, takhle, jo. A já si teda sundám ty svoje drahé boty, které nebudu nosit, protože jsou prostě drahé a nechci si je... Jakože chápete, nechci si je prostě zničit, ty drahé boty. Prosím tě, Adelo, a proč si teda kupuješ nějaké boty, když přece nechci si nějaké zničit? Boty se kupují na to, aby si je nosila, ne aby si na ně dívala. A co by si je zničila, prosím tě, Adelo? Jestli v tom chodíš jako v těch pantoflích nebo v těch botách, chodíš po tom baráku, tak si je určitě, Adelo, nezničíš. Kdyby si s nima chodila do bahna, tak ještě pochopím, že si je zničíš. Ale určitě si je nezničí, když s nima budeš chodit po baráku, fakt ne. Jako, to teďko mi chceš říct, jako že v těch pantoflích budeš chodit i do obchodu? Nebo co? Jenom proto, aby si nezničila drahé boty. Tak budu nosit pantofle, takhle. Tak, takhle vypadají ty pantofle, jsou fakt pěkný růžový. Protože co jsem viděla v kině film Barbie, tak jsem prostě si řekla, musím mít růžový boty. No a takhle vypadají na noze, takže se úplně příjemně nosí, takže tady budu nosit pantofle. Tak jako další věc, protože jsem chtěla sírový Doritos, ale ty tam neměli, tak jsem si koupila sírový bomber. To je super, Adelo, že jsi zase skoupila chipsy, ale proč třeba té paní nekoupíš nějaké maso nebo něco na oběd? Proč jí nepřidáš do toho peníze? Jako mě by to bylo vážně trapné tam žít zadarmo. Ty žiješ zadarmo, živíš se zadarmo a kupuješ si svoje kraviny. Jako mě by to bylo trapné, Adelo. Já bych prostě musela té paní udělat nějaký nákup. Jako moc dobře vím, co jsi říkala, že u té paní žiješ zadarmo a že jí zadarmo máš jídlo. Jako mě by to fakt bylo trapné, Adelo, uvažuj trošku. Jestli se znáte, já jsem ani nevěděla, že dělají sírový bompersky, ale měli je tam prostě. Pak jsem si koupila, jsem potřebovala šampon, objevila jsem od té značky Xiaoma nějaký takové jídle, kokosový a píšou tady. Xiaoma šampon. Péče, vydržte, já nevidím ty malý písmenka. Dneska jsem viděla ten šampon, že je ve slevě v Penny. Jinak prosím tě, Adelo, proč jako čteš něco na tom šamponu? Když prostě jdeme do obchodu, tak si to můžeme přečíst sami. Jako zbytečně no takhle prodlužuješ to video a stejně to neumíš přečíst pořádně. Lámavé vlasy a poškozený, takže a hlavně hrozně hezky ten šampon voní. Voní mi to jako Rafael. Tak já dám ty věci na stranu, aby jsem viděla, co jsem vám už ukázala. Tak ještě jednu věc tady mám. Jo. Pak ještě jsem potřebovala, že mi dochází ten sprcháč, co mám. Já miluju pohádku na vlásku Lociku. Takže jsem si koupila Lociky sprchový gel. Drahá kosmetika Adely.
Ona si prostě koupí Disney mydlo a bere to jako drahou kosmetiku. To je tři v jednom, ale já to budu používat spíš jenom jako sprcháč. A ten voní taky jako krásně. Tady to mi voní jak cukrová vata nebo něco tak, nějaký sladký pečivo. Takhle tady máte. To za chvilku budeš mít už pohodě jídla pod ten most. Minule jsi měla rtěnku jako cukrovou vatu, takže ji můžeš pojídat. A teďko máš jako pitíčko tohle mídlo, taky cukrová vata nebo sladké pečivo. Kdyby náhodou si nevěděla, co si zdát pod tím mostem, až pod ním jako budeš, tak nezapomeň, že jsi skoupila tohle. Tu ociku, že jo, princes? A voní to hrozně hezky. Tak, pak jako další vydržte. Tak. Chvilku. Chvilku vydržte, já to musím dát to. Všechno do jedné tašky. Všechno do jedné tašky. Tak. Pak jako další věc, to si vezmu dolů na pití. Tady mám, protože já miluji značku Matony. Koupila jsem si citronovou matonku. To si pak vezmu dolů. Pak jsem si koupila, to si dám taky dolů. Ke snídani, ale když to bude někdo jíst, tak se to můžou brát i ostatní. Koupila jsem si, že to je pro mě prostě zdravá věc. Já vím, že jsem sice hodně hubená, ale ráda občas jim zdravě. Tak... Ráda občas jím zdravě. Adelo, ty vůbec nejí zdravě. To, že si koupíš na snídaní tyhle křupky, neznamená, že prostě Adelo již zdravě. Fakt ne. Já si koupila tady ty korflejsky od značky Bonavita, takže budu snídat korflejsky. Jako další, já už ani nevím, co to je za příchuť, nějaký wafle roll s krémem. Podíváme se, co to je za příchuť. Vaflové trubičky s krémem se smetanovou chutí. A tady ty trubičky doporučuji. Sice jsou hodně sladké, ale jsou strašně dobré. Tak jsou strašně dobrý. Tak, jako další věc, jsem si koupila, objevila jsem takhle svačinku piknik, tak jsem si ho vzala. Tak, co tady ještě máme? Pak chtěla jsem kokosové trubičky, ty už neměla, tak jsem si... Prostě Adelo, jsi tam byla nakoupit samé kraviny, samé sladkosti, samé slané věci. Jako úplné kraviny, místo toho, aby si udělala třeba pořádný nakup té slečně a ona by ti to prostě dávala nebo z toho vařila, tak zase si opět nakoupila kraviny. To je, když mi prostě bylo 8 let a moje mamka mě poslala do obchodu a já jsem si prostě nakoupila tyhle kraviny. Ale to by je Adelo 30 let. Jako já pochopím, že si dáš něco občas na chuť, ale jako začni uvažovat trošku normálně. Vzala jedny tyhle trubičky. Jo. Vzala jsem si dvoje tyhle, ty dva pikniky jsem si vzala. Dva pikniky, protože velký už tam neměli. Na tu Adelu bez těch filtrů tak koukám prostě, že Adela si zase rozmasakrovala ten nos. To Adelo příšerné, co s tou tváří neustále děláš. Jako ta hrůza, vůbec o ní nepečuješ. Místo toho tam furt něco drbeš a potom to vypadá fakt příšerně. Jako už ten nos máš nějaký větší a teďkom si ještě zvětšila tímhle. Tak klasika, vzala jsem si na kávu, abych tady furt nebrala hrnečky. A zase opět další krabina, kterou klidně najdeš v krabicích. Adelo, hrničku si měla taky několik, neustále si je kupovala, takže určitě musíš mít v krabicích. Kdybych já hrabala do krabicí, tak určitě najdu tak 20 hrníčků. Jenom stačí to vyhrabat. Ale to by si musela chtít to uspořádat ty krabice. Já teda nechápu, když máš to volno, proč si nekoupíš nějaké nové krabice, což nestojí několik peněz. Koupíš si nové krabice a popíš si je. Třeba kuchyň, ložnice a tak dále. Prostě, aby si věděla, kde co máš. Krásně si to uspořádala a třeba do nového pronájmu by si to lépe vybalila. Jenže ne, Adelo, já si myslím, že když se přestěhuješ, tak zase žádné vybalování neproběhne. Tak jsem si od značky nějaký vzala hrneček na kávu, protože já moc velký hrnky kávy pít nemůžu, tak jsem... Že Adelko, teďkom si nám řekla, že nemůžeš pít velké hrnky kávy, ale to, že vypiješ malé hrnky kávy a několik za sebou, to jako mi chci říct, že můžeš.
Jako je úplně jedno, jestli si dáš velký hrnek nebo malý hrnek, když si těch káv dáš několik. Takže prosím tě, než příště něco řekneš, tak aspoň si to promyslí, co vlastně řekneš. Si vzala tady ten malinký hrneček. Kafe miluji, je tam napsáno. A je to takovýhle mlýnek na kávu. Takže hrozně hezký hrneček na kafe. A stál 69,90. Já vím, že to je trošku dražší, jenomže když chcete hezký hrneček na kafe, tak jsou většinou dražší ty hrnečky. Většinou jako jsou dražší, no. Vydržte, protože já musím slepit tu cenovku. Musím odlepit cenovku. Likoušek mi tady furt leze do tašky. Já nevím, co tam má v té tašce, protože v té tašce absolutně už nic není. Takže toho pejska nechápu. Pejska nechápe. Adelo, co prosím tě na tom nechápeš? Toho pejska už máš několik let. To musí ti být jasné, že každý pejsek šmejdí v taškách. Protože tam cítí nějaké jídlo nebo něco. To je prostě jasné. To dělá se úplně každý pes, že když přineseš nákup, tak ti tam prostě čuchá. Prostě každý pes tohle dělá. No a tady to si půjdu umýt ten hrneček a udělám si do něho kafe. Tak, jako další věc, nebudu tady to komentovat. Jsem tam hledala svoji velikost, protože už nemám čistý, budu si tady muset o nich vyprat. Jsem objevila... Chceš jako teďkom Adelo říct, že jsi ještě nevyprala? To jako neustále nosíš to špinavé, smrdlavé oblečení na sobě? Jako já vím, jako že prostě tak často nepereš, neprala si jako předtím ani. Ale jako teďkom, když máš tu možnost, že si nevypereš? No nevím, Adelo, já bych si dávno vyprala. Jako místo toho, abych si koupila nové ponožky, tak přece si vyperu, ne? Jako dobré, kdyby si měla nějaké ty ponožky, jako že tam máš na nich díru, tak proč ne? Ale kvůli tomu, že si nejsi schopná vyprat a máš celý dny volno, nevím, to absolutně teda nechápu. Ponožky od nějaký značky Kosas mám takhle béžový. Mně se líbí, že na tom jsou takhle houbičky. Mám béžový, fialkový a takhle růžový, takže mám i spodní prádlo konečně nějaký. A pak jako klasika, to tady nebudu u kluku dlouho omílat, spíš pro holky to je. Takhle s mašličkama, sice tam měli jenom S-ko, což není moje velikost, ale menší tam neměli, takovýhle mašličkový kalhotky. Nevěřím. Adela si koupila bombardáky. Nevěřím, Adelo. Ty už přestáváš nosit ty plínky jednorázové, nebo co? Že jsi najednou koupila kalhotky, nebo ti došly kalhotky, máš je celé špinavé, bílé, no víme, jak to vypadá, když ta slečna předtím natočila ty její kalhotky. Takže teďkom, Adelo, budeš nosit normální kalhotky? Nebo jak to teda s tebou bude? Pak mám takovýhle jednobarevný, takový, nevím, jestli to je tmavě růžová nebo tmavě červená, nevím. A pak jako poslední mám takovýhle kalhotky a tam je písmenko A a C. A D a tak, takovýhle kalhotky, takže klasika. A jako poslední, je to pro mě důležitý, protože vy všichni víte, já jsem hroznej bláze do Starbucksu a Costa Coffee. Normálně já jsem šťastná teďka, kde zatím jsem, než si najdu pronájem, protože tam mají ty potraviny, přívěšky Starbucks, chápete to, prostě to je luxus. Tady ten přívěšek mě stál 69,90. Ale koukejte, za prvý, tady je logo Starbucks. Adelo, ty si nám tady říkala, že musíš šetřit, ale zase jsi opět nakoupila několik kravin. K čemu tohle, Adelo, potřebuješ? Plně k ničemu. Hodíš to zase opět do tašky, do krabice a už to v životě zase nenajdeš. Prostě úplná zbytečnost. Tady je napsáno Starbucks, jako já jsem úplně hotová z toho. A tady takovýhle pracovník se zástěrou Starbucks. Medvídek Starbucks, to je pracovník, zaměstnanec Starbucksu. No a jako poslední věc, zase takhle logo Starbucks, tady napsáno Starbucks, takhle. A tady kafe Starbucks, takovýhle kelímek Starbucks. Takže já jsem úplně nadšená, protože já miluji Starbucks a tohle je pro mě úplně boží věc. Prostě já jsem blázen do Starbucksu a až budu mít nový klíče od nějakého pronájmu, tak si tam dám ty přívěšky Starbucks. No. A to by byl celý haul. Já doufám, že se vám tento haul líbil. Jo. A držte mi palce,
ať brzo sežeru nějaký krásný pronájem a můžu vám dokázat, že se umím sama o sebe postarat. Prosím tě, Adelo, nedokazuj nám to, protože my víme, že se sama o sebe neumíš postarat. Kdyby ses uměla sama o sebe postarat, tak už dávno máš nějaký ten pronájem, ale prostě nemáš. Takže se prostě sama o sebe nepostaráš a opět si lidíš u nějaké kamarádky. Že se osamostatním, tak mi držte palce. Jo, a já se jdu tady užívat s nima dolů, jdu pokecat a budu se těšit u dalšího havlu, u dalšího videa. Jenom jsem vám tady takhle pro zajímavost chtěla říct, že jo, ještě jedna věc, tady mám nedojezený dolítost, to jsem vám ještě zapomněla vlastně ukázat. A tady sladký houstičky, ty jsou ke kávě nejlepší. No a tady jim dám další prázdnou tašku, protože oni nevyhazují ty tašky. Tadyhle to používám jako koš na odpadky. No a budu se s vámi těšit u dalšího videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jo. A jak já říkám, peníze budou, my nebudem. Užívejme si života, protože žijeme jenom jednou a měli bychom si občas ty radosti prostě. Takže Adelka nám tady říká přísloví, peníze budou, my nebudeme. Ale Adelo, nikdo si určitě nechce nabrat půjčky a neplatit je. Jako musíš trošku uvažovat dopředu, co bude dál. Jako ty si myslíš, že když teďkom získáš nějaké peníze z půjčky, že se budeš mít na chvilku dobře, to ano. Ale co potom, Adelo, co potom? Co potom ty dluhy? Kdo je zaplatí? Budeš je muset, Adelo, zaplatit ty? Nebo úplně o všechno přijdeš a vážně budeš pod tím mostem a já se vážně na to těším. Protože očividně tě nezajímá budoucnost, ale zajímá tě jenom přítomnost. Dělat. A buďme vděční lidem, který to s vámi opravdu myslí dobře a chtějí vám prostě pomoct. A já teďka budu asi trošku sprostá, takže se omlouvám, ale jinak to říct nejde. A važte si lidí, který vám chtějí pomoct, opravdu to s váma myslí dobře a nechtějí vás nechat ve sračkách. Važte si toho, protože já kdybych teďka nebyla tady, tak jako upřímně nevím, co by se mnou asi bylo, když žádný pronájem ještě nemám. Takže jako já jsem strašně vděčná, že tady zatím můžu bejt, než si něco najdu. Je to prostě super a říkám, budu jim asi do smrti vděčná, že mi... Takže tady Adelko nám říká, že jim budeš do smrti vděčná. Já si myslím, že jenom co od tama vypadneš, tak 2 měsíce na to je opět zase budeš pomlouvat, tak jako si to dělala vždycky. Jako prostě vždycky, když se někam nastěhovala nebo někdo ti pomohl, tak vždycky si ho nějak pomluvila. Nejdřív jste byli nejlepší kámošky a tak dále, mluvila si o nich dobře a potom si úplně převrátila. Takže já si myslím, že to bude stejné jako předtím. Pomohli, nenechali mě na ulici, takže jako fakt děkuju a vážím si prostě toho. Takže asi tak. Jsem tady prostě spokojená, říkám. A budu to opakovat furt. Mám se tady královsky. Mám se tady prostě skvěle. Pejsek se má tady taky dobře. Jsou na nás prostě strašně moc hodný. Až moc nás prostě rozmazlujou, což je hrozně prostě hezký, jo. Takže prostě já se tady cítím, jak kdybych byla někde v hotelu, nebo někde v penzionu, nebo někde prostě u moře. Cítím se tady fakt skvěle, jako. Takže jsem prostě spokojená a až se osamostatním, budu mít svůj pronájem všechno, tak určitě jsem ráda budu jezdit na kávu, na návštěvu a tak. Určitě se sem ráda budu vracet, jako to říkám na rovinu, no. No a to by byl celý hal z těch potravin. Doufám, že se vám to líbilo a pište mi do komentářů, děvčata, holky, ženy, kdo z vás má taky rád Starbucks a Costa Coffee, kdo miluje kávu, kdo bez kávy nemůže začít svůj den a tak. Mám vás moc ráda a děkuju, že mě podporujete v mojí práci. Vážím si to a hejt bude vždycky. S tím prostě člověk musí počítat, když se pracovat na internetu, že ten hejt bude mít. Krásný den! Jinak lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo a já se na vás zase budu těšit u dalšího videa, takže ahoj.